Ahoj lidi, vítám vás u našeho prvního videa. Budeme točit s kamarádama a vlastně, jestli nás chcete podpořit, dejte like a odběr a jdeme si tady zahrát ten hru. Budeme točit s kamarádama dvouma. Fish, Revolsy, Pet Simulator, Pets Go třeba. A když tak i hry, kdyby prostě nám jste chtěli dát nějaký hry dobrý, tak i ty si můžeme zahrát. Budeme hrát určitě s fanouškama. A za nějakých měsíc nebo tak, na už za týden, tak už je budou i vydat nějaký z Fortniteu, jak se učím. To bude malér velký. A zatím zůstaneme u těch Revolsů. A nám roky. Doufám, že to z začátku nebude hacker. Tak areny, dobře. Já si dám ten medkit, já se dám. A to bude nejťák. Se nespame. Wow, stopare! Ty, jak to bylo? Ochu. Hezkých stopare hned z začátku. Tam jsem dostal. Okay. Tak budu si dávat ještě medkit. Ještě ne. Takže 30 jsem vydal, takže má 120 ještě. Okay, 100 má, myslím nějakých, jestli mi jde matika. Já s tím revolverem. S. Tak. A jdem dál. 2-0, když 42 na konzoli. Počítač je počítač. 70. Prásk. 70 prásk. Jo, 30 prásk. Tak. A na to jsem potřeboval nějaký skill, ale ani jako malinký skill. Tady. Jako mace. Nejde mi, to nejde. A budu katanista, že mám katanu. 70. Chci přebít. 3-0, vyhrávám. 70, takže má 10. Ano, jenže já jsem prostě takovej, že já se prostě nikdy netrefím. Neměl by mít metky, když je 42, ale viděl jsem třeba po 42, teda ne 42, 20, která už měla metky. To je hrozný. No. 70. Super. Tak, to je všechno. Art.